Daj bacha, demente. Máš problém? Tak má Aspergera, no. Moc toho nenamluví. Řekni mi, kam to chceš dotáhnout s tímhle přístupem. Je to retard děcáku. Já jen, jestli bys nechtěl třeba někam zajít. Po škole ještě vyzvedávám bráchu a musím zařídit spoustu dalších věcí. Mluvil jsem o tom s paní ředitelkou. Chci, abys věděl, že tentokrát nějaký postih už musím udělat. Co bys říkal takovému většímu výletu, co? Co tady děláte? Já tě varuju, jestli něco cekneš. Já nejsem práskač. Ale zadarmo to taky nebude. Co bych založit? Že jsem se ptala. Mami, já měl teďka velký výdaje. Do měsíce mi vrátíš těch 50 000. Děláte si legraci? Vždyť jsem vám říkal, že vám to doplatím. Jen mi dejte trochu víc času. Ale stejně furt nechápu proč. Proč jsi furt tak podrážděnej? Nebo se děláš, že kdybych neexistovala, vyhýbáš sebe, kde můžeš. Pokud byste si chtěla promluvit, budu moc rád. Můžete sebou vzít i svého syna.